Dobrý den. Já jsem Jiří Klestil, aka Leone, aka Don Chao. Jsem specialista na kafe, obecně nejenom na výběrovou kávu, jak se dnes říká. Jsem profesionál v branži 15 let. Vedl jsem řadu podniků, to, co vidíte tady běžet jakoby za mnou, většinou jsou fotografie periferií, na kterých pracuju a který si taky sám jakoby vytvářím. Myslím si, že to spektrum jakoby gastronomie, které se týká i to kávové pohoštění, je zajímavou platformou pro lidskou činnost v pozitivním smyslu. Tedy, abych řekl dneska zásadní věc. Tato přednáška, na které vás tímto všechny vítám, se odehrává ve dvou úrovních. První je definice. Druhá se týká rozebrání naší konkrétní situace, která je souvztažná na jednotlivé formy našeho konání. Čili není úplně důležité, aby se byli zrovna kávoví specialisté, ale je důležité, abyste rozuměli v životě tomu, co děláte a dělali to dobře. Já bych tedy řekl na úvod, že Brno, jako, které se prezentuje jako meka kávy, momentálně eskaluje svým takovým hezkým projevem, kterým je tato akce Týden kávy. Já si myslím, že to je dobrá, hezká, důležitá věc a že skutečně v Brně jakási flow existuje a ta je velice silná. A právě ta flow a ta brněnská scéna na mě působí dojmem toho Monty Pythona, který to parafrázuje celé a je otázkou, jak moc to často bývá příjemné nebo ne. Takže v této parafrázi vlastně ten Týden kávy předvádí takový principiální vrcholy jakoby naší oborové činnosti, nás specialistů. Současná ovšem ta běžná denní realita jako působí často, až třeba často tragikomicky. Je to takový fundamentální ortodoxní názorový proud a je konfrontující. Současně si ale myslím, že by neměl být směšný a to je právě věc, jako, kterou bychom měli naším, nebo kterou je naším úkolem, abychom nastavili, abychom zavedli určitá pravidla, nás, který tomu rozumíme a vás, který chcete tomu rozumět také. Takže se soustředíme na nějakou naši vlastní úlohu a pokusme se teďka představit naši činnost jako, jako jeden ze zvládnutých životních kroků. Soustředíme se na to základní rozdělení, na jakýsi přijetí hierarchie hodnot, která musí nekompromisně existovat, jinak propadneme zřejmě nějakému chaosu. Takže subjektivně jako specialista a degustátor vám můžu říct, že káva je nejbližší moje životní komodita. Můj receptář je nástrojem pro pochopení zásadních společenských nebo zásadních společenských životních a jiných situací nebo i dokonce jevů. Tvorba toho receptáře je zásadním faktorem pro vlastní růst, pro jakousi moji další lidskou identitu a vím, že kdybych v tom vývoji ustrnul a v nějakém momentu si začal myslet, že už tomu rozumím, tak bych v rámci své odbornosti se dostal do vážného profesního problému a vlastně si tak vystavil, řekněme, profesní stop. No. Čili je to hledání. Jako. A klíčovým elementem jakoby pro toto je vlastní kalibrace. To znamená nalezení bodu nula v nás, uvnitř, a ten nám přináší do dalšího konání nejenom, říkám, specialistům, komukoliv jinému,
nám přináší rovnováhu, která je mimořádně potřebná a jistota. Prostě vy víte, jste skalibrovaní, víte, kde je bod 0, víte, co je asi bod 10. To je důležitá věc a degustátoři, kteří nám, mezi náma samozřejmě jsou a hodně, tak ti budou úplně jistě vidět, o čem mluvím. Otázka je, jak vlastně si dokáže opravdový degustátor tuto kalibraci nastavit do faktického životního módu, ale já sám musím do sebe říct, že v momentu, kdy se začnete zabývat objektivním posuzováním věcí, tak v tom momentu vám přinese život celou řadu problémů, protože samozřejmě není to věc, to posuzování není věc nějakého konkrétního balíčku, který má pěkný obrázek, nebo nějakého hrníčku, ve kterým je namalovaný pěkný srdíčko, ale je to o tom, prostě jaký ty věci skutečně jsou kolem nás a jak já je hodnotím. Takže, podle mě je mimořádně důležitý se soustředit na to, abychom v obecném kontextu přišli na to, kdo vlastně jsme a kde. Abychom si odpověděli na to, jak můžeme prodávat kávu tady v Brně. A já bych řekl, že jsme, a ten receptář mě k tomu přivedl, a třeba otázky typu 15krát denně máte vídeňskou kávu nebo 20krát denně máte Turka, neznamenají, že tady žijou zhýralci, kteří prostě nereflektují espresso a cappuccino, ale znamená to, že vycházíme z prostředí, ve kterém tenhle ten receptář je tradiční. Je tradiční ve starém Rakousku-Uhersku a to se Brna bezprostředně týkalo. Vlastně mě ten receptář přivedl k takové jakoby myšlence, že ta Vídeň, která je odsud vzdálená nedaleko, bývala jakýmsi hlavním městem světa. A Brno bylo jeho předměstím. Ten vliv je znatelný. Monty Pythonovsky si můžeme říct, že pro nás udělali úplně všechno. Od železnice, po kriminál, přes vzdělání, úplně všechno. Byla to obrovská investice sem tady do toho prostoru, z toho mocnářství. A ta obrovská investice sebou přinesla i tu kávu, která byla válečnou kořestí na počátku. A vlastně je zřetelný z tohoto příkladu, a když pak se podíváte, že nahoře vystavuje Trung Nguyen, tak prostě vidíte, že tu kávu opravdu jako komoditu, tu nejbližší životní komoditu ovlivňuje strašné množství zejména vážných politických nebo jiných globálních problémů. Pokud se něco děje jakoby s kávou, tak vždycky to znamená, že se děje nějaká válka. Tak k nám konec konců ta káva přišla. Čili jsme tady, reflektujeme to, odkud jsme, reflektujeme, co pijeme, reflektujeme krásný vídeňský receptář, který podle mýho osobního názoru specialisty, který vaří espresso a cappuccino třeba 15 let, tak já si myslím, že to, co ta naše klientela chce ve skutečnosti, je skutečně ten vídeňský receptář. Chtějí hodně kávy, hodně mlíka nebo smetany, chtějí hodně cukru, mají hlad a chce se jim spát v vozovkách. To bych asi řekl. Ale potom ještě k tomu vlastnímu jakoby dělení toho, jako toho, té pozice, kdo jsme a kde, si patří říct, ano, ještě jsem třeba živnostník z Brna, anebo jsem zaměstnanec. A to jsou důležité věci, protože z nich musí vycházet rozhodnutí o tom, co já budu dělat. Čili jsem živnostník, mám podnik a ten podnik mám za účelem zisku. A
předesílám, jakože ze své zkušenosti vím, že živnost je to velice tvrdá a že zasvěcenému netrvá dlouho na to, aby každý konkrétní podnik, do kterého přijde, velice rychle posoudil a viděl, zda jde o pokus, anebo o něco jiného. To strašlivý minulý století, který tady proběhlo, vážným způsobem přerušilo ten vývoj v tom smyslu, jak se káva bude prodávat. Zde došlo ke dvěma válkám, došlo ke dvěma poměrně vážným režimům. Ani jeden z nich vlastně neměl v úmyslu seznamovat zdejší obyvatelstvo s něčím nadstandardním, což byla káva. A v této době se vždycky najde dostatek příležitostí na světě pro to, aby se prodávala žitovka nebo jiné kávoviny. To jsou ty momenty, kdy se objevují ty levné kávové náhražky, především, když je válka nebo když je nějaký režim. Ale pro nás to znamenalo to, že se naprosto zpřetrhaly všechny běžné vazby, kterými třeba jsou, že pan Filipor je Pražič a jeho dědeček byl Pražič a jeho pradědeček byl taky Pražič. A úplně mladý Filipor je taky Pražič. Protože v té zemi je ten trh tak silný, že ho žádná politická změna nikdy nedokázala vykolejit, tak jako u nás. Ale u nás přestali být všichni vším a to trvalo asi 50 let. A po těch 50 letech se najednou objevila platforma pro to, abychom šli podnikat, abychom ukázali jakoby tomu světu, že bacha, já jsem kavárník. Jo? A to je dneska bohužel vidět v mnoha případech. Takže to Brno, ten názorový konfrontační proud, je vlastně složené ze subjektů, které právě v té parafrázi na mě působí tím dojmem toho Monty Pythonu. Je to velice konfrontační, je to dobré, je to krásné, je tady vysoká úroveň a současně se to projevuje nesmyslným konáním těch, kteří vlastně ten grál jakoby nesou. Takže vlastně po tom, co si uvědomím, že jsem živnostník nebo zaměstnanec, tak se rozhodnu pro způsob, kterým to budu dělat. A teď bych se odklonil od toho, co vlastně zaznívá v kontextu týdne kávy po celou dobu, a to je výrazná profesní úroveň. O té bylo řečeno dost a bude řečeno ještě dál. Ten program tady je složený z specialistů, kteří jsou velice přísně nuceni se podrobovat podmínkám těm, aby se mohli téhleté hry vůbec účastnit. To je zásadní rozdíl. Je zapotřebí, abych se rozhodnul. Já jsem barista a chci soutěžit, nebo jsem barista a jsem zaměstnancem a vytvářím profit podniku, pro který pracuji a mám za to výplatu. Čili ta profesní vysoká odbornost, tu bych nechal stranou, to budete mít příležitost uvidět třeba zítra a pozítří při těch soutěžích, kdy se jedná o věci, které jsou v podstatě nám, obyčejnějším lidem, zcela nepřístupné. Nedovedu si představit, že bychom tolik úkonů dělali, že bychom na tolik věcí dávali pozor a že bychom se nechávali hodnotit v takovýchto měřících. Já teďka budu mluvit jako zaměstnanec podniku, ve kterým pracuji a fakt bych si tu výplatu chtěl odnést. Takže já
vím, že ta příprava kávy a toho espressa je jednoduchý rituál, který je složený asi z pěti vlastních základních úkonů. A v momentu, nebo takhle, řeknu to takhle, uvedu příklad. Často jezdím vařit kávu někam. Jsem tam sám, umím udělat 500 kapučín za den. 500. Každý má obrázek, všechno je v pořádku, dostanu peníze, rychle odjíždím. Nedovedu si představit, že bych do tohoto formátu dokázal ještě dostat, řekněme, 10 dalších úkonů, který bych udělal. Už bych to nezvládnul. A je to o tom, že jsem zkušený zaměstnanec a nezvládnul bych to. Tak co potom? Co potom má dělat vlastně ten zaměstnanec, který je v začátku a potřebuje tu péči a potřebuje tu podporu toho zaměstnavatele, aby vyrostl zaměstnance, který umí udělat 500 kapučín za den. To si myslím, že je právě ta cesta, která vede k tomu vlastnímu profitu, k zisku a k tomu, že ta vaše živnost jakoby existuje. Skutečně po těch letech v branži jakoby chápu kávu jako velice zajímavý a dobrý produkt, ale už se zdaleka nevytáčím na tom, že to třeba nikde nefunguje podle mých představ. Stejně by to podle mých představ nefungovalo nikde. Samotná ta aplikace toho, co vidíme dneska, že vlastně baristi ve všech provozech, který snad znám, předvádí, je varovný signál, protože při úhlu pohledu, který teď aplikují, se to, ta činnost stává demagogií. Barista vidí, že jeho vzor používá mlýnek způsobem, kdy si z něho vycvaká ven skutečnou dávku z toho výdejníku té kávy, kterou jakoby potřebuje na přípravu toho espressa. Což ovšem, jako zkušený profesionál vám musím říct, že je absolutní kravina, protože tu dávku nepozná nikdo. Nehledě na tom, že vlastně do té páky mnohdy ani nevidí pořádně ty baristi, protože nemají světlo. Ten barista se najednou chová, jak kdyby předváděl nějaký tai chi, tam dělají pohyby za tím barem a celý to uvádí takový zvláštní zmatek. Jako, ale to s tím dávkováním té kávy, to je, jako je varovný signál, protože můžu říct, že to, co vlastně tu živnost dělá živností, je skutečný výnos z té produkce, který musíme mít. Čili nezasvěcený můžu říct, že jsou to poměrně jednoduché počty. Je to 140 dávek v jednom kile kávy, které jste schopni prodat za určité peníze podle vašeho nastaveného receptáře. A ty potom tvoří po odečtení nákladů na pořízení té kávy částku, která se třeba na jednom kile rovná 4 500 korunám nebo 4 000 korunám. S vzrůstající odborností se zvyšuje samozřejmě to, co je ten dobrý zaměstnanec schopen z toho kila kávy vyprodukovat. To je přece úplně zásadní věc. A já můžu říct, že s údivem sleduju, jak prostě v tomhle perfektním městě, ve kterém dostanete nejlepší kafe, leckdy na vašich cestách světem a podobně, jak může docházet k takovéhle fatální ztrátě, která se podle toho, co já měřím, při tom, když poskytuju péči své klientele, tak se rovná třeba 30-70%. To znamená, že ty subjekty, který tu výběrovou kávu připravují, z ní naprosto nic nemůžou mít. Ale při tom úhlu pohledu toho specialisty, který se pohybuje v branži 20 let, je zřetelné, že z toho nemůžete nic mít už při tom, kdy vejdu do vašeho podniku.
protože vidím, že cenu, kterou máte za produkci nápojích nebo výlech, netvoří skutečný rozbor nákladů a položek, ze kterých se má ta cena sestávat, ale tvoří dojem o tom, kolik si ten klient vlastně může dovolit utratit ze své podstaty. Což je samozřejmě alarmující věc. A už při tomhletom sociálním jakoby pohledu do peněženky té klientely, jako, kterou tím nechci nějak snižovat, to je prostě realita, je jako jasné, že ta sociální situace tady je složitější a že vlastně ta starost o ten skutečný výnos z té produkce, kterou děláme, takže je zásadní. Když nám teče dobo, tak si nemůžeme dovolit prostě prodělávat peníze. A když se potom začnu bavit o tom, že se jedná o výběrovou kávu, tak bych byl nerad v pozici toho, kdo tady pouští fotografie z fotek z plantáží a druhou mincí své činnosti bych ukázal, že tu stejnou kávu u nás rozdáváme zadarmo nebo ji vylíváme do kanálu. Takže z té pozice toho zaměstnance a i toho zaměstnavatele, ale i toho občana, který tady prostě je v té zemi, vám musím říct, že jsem se dostal po 20 letech do situace, že já bych vlastně takhle erudovaného zaměstnance, který je skutečným specialistou na soutěžení, přestože to velmi uznávám a nechci, aby to znělo špatně, vlastně nechtěl. Já bych prosím chtěl mít dobrýho zaměstnance. Já bych chtěl mít zaměstnance, který mě dokáže vytvořit 500 kapučín za den. A ne mít dva zaměstnance na to, který za den dokážou uvařit kilo kávy a už nemůžou dělat nic jiného. Toho nechci. A chci toho, který dokáže udržet obrovskou produkci a u toho zvládat jiné věci a u toho se ještě chovat normálně a být skutečným dobrým zaměstnancem. A k tomu zaměstnavateli bych chtěl říct, že bych chtěl říct, aby on nebyl narušený tím, co se tady v té zemi děje. Aby jako nebyl narušený tím, že jeho firma žije z obratu, což žije. Pokud to vidím, když přijdu dovnitř do toho podniku, že tam stojí tři kočky za barem, který se zabývají pracovní činností, tak vidím, že ten živnostník z toho nemůže nic mít. Takže já bych ho nechtěl. Já bych chtěl být zaměstnaný, ale jako popravdě řečeno, chtěl bych mít dobrého zaměstnavatele. Chtěl bych mít zaměstnavatele, který mi nepředvádí to, že žije z obratu. A že u toho se chová ještě nesmyslně. V tom smyslu, že plýtvá výběrovou kávu. A potom bych chtěl za to dostávat normální odměnu a přál bych si být třeba někde zaměstnancem celý život, protože já věřím, že existují situace, do kterých se dostal třeba pan Filikory tím, že se narodil jako Pražič, Pražičovi. A vlastně můžu říct, že většina těch italských jako Pražičů slavných, který značky se tady prodávají a setkal jsem se s něma, tak ti všichni jsou Pražičem od narození. No. Čímž neříkám, že to není činnost neuvěřitelně kreativní a že se s ní nedá začít, ale řekl bych, že do závorky teď patří k mému názoru to, že to italský espresso, jak ho známe z naší gastronomie, tvoří takový široký proud něčeho, co je vyrovnané a vyvážené. A nic, ani hořkost, ani sladkost, ani kyselost ho nevyvádí z míry a ten proud se mění pomalu. Třeba na základě právě těch generací, těch Pražičů, který dokážou v
tomto proudu uvažovat. A oproti tomu vidíme dnes celou řadu nových projektů, moderních opražení, ale ta věc je založená na něčem jiném. Ta je založená na něčem extrémnějším a na nějakých konfrontacích a na nějaké naší, řekl bych, kreativní ambici, jak se prostě v tomhletom jobu projevit. Ale vím, že na každý pád, že ten klient prostě potřebuje péči v podobě toho italského espressa, to je taky moje zkušenost, a že ji vyžaduje, protože chce dostat po každé to stejné. A naším úkolem, který pro něho pracujeme, pro toho klienta, je poskytovat péči a mít lidi rád. Mít rád lidi a být schopný přivádět k sobě další lidi, protože lidi jsou neuvěřitelně potřeba. Bez nich se nic nestane. Potřebujete mít klíčový lidi okolo sebe, který dokážou se chovat správně, dokážou vám pomoct dělat produkci, vydělávat peníze, uživit ty zaměstnance a podobně. A vy potřebujete fatálně, pokud jste zaměstnavatel, mít dobrý zaměstnance, nejenom výběrovou, a potřebujete ty lidi mít, být jejich přítelem, znát jejich osudy a tak, aby váš podnik mohl zase po generace začít fungovat. Což je samozřejmě velice, což se velice těžko hledá momentálně, protože ta situace je skutečně sociálně složitá. Řekněme si na rovinu, že zaměstnavatelé nezaměstnávají zaměstnance podle obvyklých pravidel, že tedy přijdete a existuje nějaká skutečná smlouva. Ten zaměstnavatel je tím státem natolik zatížený, že vlastně ten zaměstnanec pro něho představuje komfort, který si nemůže dovolit. A proto hledá pro sebe většinou zaměstnance, který je ochoten s ním přistoupit na nějakou hru, na nějaký holport. O tom, že ano, dobře, ty třeba budeš mít smlouvu, ale budeš brát tady 8 tisíc jakoby v úvazku a zbytek se nějak domluvíme. Což je ovšem ale zase životní překážka pro to, aby to fungovalo normálně. Proto, aby vlastně každý z těch stran mohl i v budoucnu se projevit takovým způsobem, aby nemusel brát ohled na to, že vlastně s tím zaměstnavatelem už 2 roky jedou v nějakým uvozovkách podvodu vlastně. A to jsou ty věci, které vlastně jsou obrovskou překážkou pro ten nádherný rituál přípravy kávy, který prostě chceme lidem zprostředkovávat a děláme ho jakoby s největší radostí. Je zapotřebí v tom najít si opravdu každý svou cestu. A ta otázka, kdo vlastně jsme, ta je naprosto na snadě, aby jste si položili nejenom třeba vy, ale i ostatní zaměstnavatelé, i zaměstnanci, i lidi, kteří prostě kolem kávy dělají, aby si položili a řekli si, kdo jsem, kam patřím, jsem z téhleté skupiny nebo z téhleté skupiny, anebo jsem prostě ortodoxní magor, který se modlí u kříže někde v Golgotě ve filmu Monty Pythona a mele si něco o tom svém. Já chci být někde zařazený, doufám, že jsem zařazený mezi specialisty, kteří mají představu o tom, co v životě a v tom zaměstnání dělají. Myslím si, že na závěr bych chtěl ještě říct to důležitý gro, že každý z nás prostě očekává v životě nějakou satisfakci. Nějakou zásadní satisfakci. Každý třeba nějakou jinou. Ale všichni z nás ji potřebujeme. Ano, jsou to peníze. Ano, je to mám tě rád. Ano, je tohle si udělal dobře.
Ano, vy živnostníci a občané to děláte perfektně pro nás. My vás máme rádi, nebudeme vás tolik trápit. Těch pohledů na tu satisfakci je hodně a jak říkám, každý z nás ji potřebujeme a ne vždy se nám ji dostane. Takže já bych vám popřál, abyste v tom týdnu kávy, který je, jak jsem řekl, velice krásnou akcí, abyste si v něm našli svoje místo. Abyste to místo byli schopni aplikovat do vaší vlastní činnosti. A abyste navenek vydávali o sobě signál, ano, já jsem srozumitelná jednotka. Já si vařím doma kafe, výběrové kafe nějakým způsobem a je to zajímavý rituál pro mě. A nebo ano, já jsem živnostník a mně to funguje. A nebo třeba ano, já jsem zaměstnanec a našel jsem dobrý zaměstnání. Budu tam dělat dál. A nebo abyste chodili na kafe a jenom ho prostě pili. Nicméně, když kafe pijete, tak se opravdu účastníte něčeho většího, něčeho, co přesahuje úplně běžný rámec jiných produktů. A to je ta naše nejbližší komodita, která je úžasná. Takže já vám děkuju. Doufám, že jsem vás úplně moc nenudil. Kdybyste měli nějaké otázky, tak mě klidně položte. Já vám na ně odpovím. A jestli ne, tak bych se potom odebral si dát první dneska kafe.